V nekonečných vodách Pacifiku se nachází nádherný pozemský ráj, kde se po miliony let rozvíjel v izolaci život. Výsledkem je pozoruhodný svět, plný neuvěřitelných rostlin, prazvláštního hmyzu a unikátních zvířat. A to vše vás čeká v dechberoucím 3D. N-Wave Pictures Distribution uvádí Galapágy 3D – zázraky přírody. Přidejte se k nám na cestě za poznáním. Galapágy 3D, zázraky přírody, pouze v kině IMAX od 29. května.